teď se dáme do kamaráda Zajíčka. Na něj budete potřebovat všechny věci, které jste našli v obálce. Připravíte si je. A kromě toho budete potřebovat lepidlo, nůžky, tušku, nějakou černou fixu a skleničku na obkreslení hlavy, nebo kdo má, klidně můžete vzít kružítko. Začneme hlavou. Nejjednodušeji bude, když vezmete skleničku, položíte na papír, obkreslíte a vystříhnete. Já mám nachystáno, vidíte? Takže já počkám, až si to připravíte, budeme pokračovat. Na nožičky. Vezmete hlavu, položíte ji kousek nad papír a nakreslíte tvar, kde by mohly být nožičky. Hlavu oděláte, dokreslíte a vystříhneme oblouček. Zrovna ho přilepíme. Potřebujeme trochu lepidla. Přilepíme hlavu a můžete dozdobit. Dál budeme potřebovat čumáček. Na něj si nezapomeňte vzít zase dost lepidla. Klidně naberte, přilepte čumáček, vousky a teď teprve čumáček. Jakmile nalepíte, můžete domalovat pusinku. Musíte být trpělivý, chviličku trvá, než lepidlo zaschne. Dál vezmeme očička. Přilepíme jedno. Ups. Hlídáme, ať nám nic neuteče. Druhé. A připravíme ouška. Vezmeme pruh papíru, přeložíme tou hezkou stranou dovnitř a nakreslíme si tvar uší tak, jak bychom je chtěli mít. Doma vystříhneme. A máme dvě hezká ouška. Ty zajíčkově přilepíme. Tak, hlava je připravená, jdeme na tělo. Vezmeme pruh většího papíru, potřeme jednu stranu lepidlem. Důkladně slepíme, zase musíme chvilinku držet. Trvá to. Tak, postavíme. A vidíte, že mi odpadlo očičko, takže je možné, že budete muset lepit víckrát. Tak, otočíme hlavu, potřeme. A přilepíme zajíčkovi. Teď už nám zbývá jenom ocásek, vezmeme kuličku. Nabereme trochu lepidla a přitlačíme zajíčkovi. Tak, máme hned kamarády hotové. Určitě vám nazdobí okno a kdo bude chtít, určitě můžete využít zajíčka nebo kuřátko jako stojánek na vajíčko. Budeme se samozřejmě zase těšit na vaše fotky. Ať se vám tvoření daří a nashledanou za týden.